No tak, musí být nějaký způsob. A je. Ven vede ale jen jedna cesta a to je skrz. Nebudu to zlehčovat. Tohle je ta nejtěžší výzva, které kdy království čelilo. Bez urážky, Variane. Jdem bojovat a prohru dnes už neberem. Sil máme dost i správných rozkazů. My vyhrajem, jen přestaň chodit po špičkách. Dupnem a všem svou sílu ukazuj. Ohněm jdem, chraň tě déšť. Už nikdy na osud nežehrej, zeď zloby rozbít věž. Zapomeň na bolest, spolu jdem s odvahou. Bude to jednoduché, ale je to jediná možnost. Kdo je se mnou? Povstaň je čas. My domov náš si vezmem zpět. Sloužíme vám. Jsem pro, já. Nadeš, hej, kupředu, ten útok náš my přežijem. Stát při sobě je prvním rozkazem. Hádek zem, rvačky pláč. To všechno musíme vydržet. Když král tě vzal i sem. Don't say.